Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u podcastu České asociace amerického fotbalu. Od mikrofonu zdraví Radim Kroulík. Zámořská NFL je za námi, česká Snapbacks liga naopak před námi, a tak hostem tohoto dílu je člověk, který je nedílnou součástí obou těchto fotbalových světů. Ondra Horák je šéfredaktorem fanouškovského portálu NFL.cz, jedním z komentátorů NFL i Snapbacks ligy na stanicích Premier Sport 2 a O2 TV Sport a také statistik mnoha zápasů Snapbacks ligy. S Ondrou jsme se ohlédli za třetí sezónu NFL na O2 TV, kdy Ondra poodhalil zákulisí za speciálním živým studiem k Super Bowlu. Bavili jsme se také o anketě Hráč roku za sezonu 2022, ve které byl Ondra jedním z hlasujících. Hlavní část tohoto dílu je ale věnována blížící se sezóně Snapbacks ligy a postupně jsme prošli všech 8 týmů, které se 1. dubna vydají na cestu za Czech Bowl. Tak ahoj Ondro, díky, že jsi udělal čas. Ahoj Radime, díky za pozvání a zdravíme všechny posluchače tady toho našeho povídání. Tak máme v podstatě měsíc po NFL a téměř měsíc před Snapbacks ligou, tak nejdřív, než se dostaneme ke Snapbacks lize, tak jestli bys nám mohl nějakým způsobem zhodnotit vlastně vaši třetí sezónu komentování NFL na O2 TV Sport, a asi především, co mě zajímá, je to speciální studio k Super Bowlu, protože to asi byl i pro tebe poměrně netradiční zážitek, stejně jako pro fanoušky. Hrozně obsáhlá otázka, o který si myslím, že bychom se tady mohli bavit několik hodin, ale to určitě není nic, co by zase diváci, respektive posluchači, chtěli poslouchat. Takže já to zkusím nějak zhrnout, nějak zkrátit. Sezóna to byla hodně intenzivní, tak jako už každá sezóna NFL bývá, a bylo to, myslím si, že zase podařená záležitost, tak nějak jsme si vytyčili nějaký body toho, čeho bychom chtěli dosáhnout vůbec na začátku té sezóny v rámci toho našeho klasického vysílání. Myslím, že to jsme dodrželi v podstatě každý hrací den, kdy se základní část hrála, tak se vysílalo. To znamená, že v podstatě divák dostal naservírováno maximální počet přenosů, který je vůbec teoreticky možný. Samozřejmě všichni chápeme, že NFL se hraje na mnoha místech najednou, ale prostě v jeden čas, takže se to nedá přenášet do diváckých obrázovek a do obýváků jednotlivých diváků. Takže to, z tohohle pohledu si myslím, že jsme zase dokázali udržet nějak tu laťku, která byla nastavena už předem. To, co teda ty jsi vypíchnul jako nejzajímavější část toho dotazu, a to teda to samotný Super Bowlový studio, tak já si myslím, že určitě to byl netradiční zážitek, přesně jak ty jsi říkal, a že celá ta práce kolem Super Bowlového studia samozřejmě nezačíná jenom v ten den, kdy se to studio jako takové natáčí a kdy se to celé odehraje, ale ta práce už začala v podstatě po konferenčním finále, kdy jsme se tedy dozvěděli účastníky Super Bowlu a dozvěděli jsme se, které týmy se budou v podstatě prezentovat, a my jsme se ještě úplně nedozvěděli, že bude definitivně Super Bowlové studio. To finální rozhodnutí padlo až o několik dnů později, nicméně my jsme s tím tak trochu počítali, protože k tomu byly nějaké indicie a nějaká jednání, která tedy dopadla dobře. No a ta práce už teda začala, jak jsem zmiňoval, hned po konferenční finále. Tady je potřeba podle mě vyzdvihnout práci Štygyho, teda Honzu Štyglera, který v podstatě vedl a moderoval celý to studio, ale nejenom to, ale on si vzal za své ten největší kus práce, opravdu ta mravenčí novinářská práce, která zatím stojí, to znamená vyhledávání těch informací a dávání informací do souvislostí, ale samozřejmě i tvoření těch videí, které se potom promítají ať už přes nás nebo za námi na velkých obrazovkách, tak to všechno jsme dělali my. Hlavně teda, jak už jsem říkal, Honza Štygler, můj další kolega Laci Fabo a já v téhletý trojice byl to gro toho studia, to znamená, my tři jsme vymysleli a řekněme, naplánovali vůbec celý ten program, takže to se všechno muselo udělat předem, samozřejmě všechno připravit téměř na nějaké minuty a vteřiny,
No a dát vůbec dohromady ten scénář a tady další dvě jména, které já určitě chci vyzdvihnout, je Van Dashpel za produkci O2 TV Sport, protože to je další NFL nadšenec, který podobně jako my žije a dýchá NFL a opravdu ho to nesmírně baví a i díky němu máme takový prostor na O2 TV Sport, jaký máme. On dokázal spoustu věcí zařídit, spoustu věcí protlačit, ačkoliv to na začátku možná vypadalo nereálně. No a to třetí jméno, které bych tady rozhodně chtěl zmínit, je David Sobíšek, který je expertem O2 TV Sport na klasickou kopanou a uvádí i studia a právě David byl jedním z lidí, kteří nám nejvíc pomohli, kteří se s námi sešli a nějakým způsobem dali dohromady ten scénář, aby to dávalo smysl, protože přece jenom všichni čtyři, respektive všech pět, kteří jsme byli ve studiu, tak jsme naprostí amatéři, máme svoje civilní povolání, které nás živí a v podstatě z toho našeho kvinteta, jenom Laci, je zaměstnanec televize a to ještě samozřejmě ne O2 TV Sport, ale JojSport. A takže tohle nám neuvěřitelně pomohlo, dali jsme nějak hlavy dohromady a vymysleli jsme celý ten program. No a pokud se už teda dostaneme přes tu práci, klasickou novinářskou práci až k tomu samotnému dni, tak jsme se sešli v redakci O2 TV Sport asi kolem 9. hodiny, aby jsme si všechno připravili, řekli, co a jak bude, kdo co bude mít na starosti, kdo bude otvírat jaká témata a samozřejmě další lidi na ně budou reagovat. Bylo to neuvěřitelně náročný, samozřejmě velký respekt i před Martinem Hamzou a Honzou Dundáčkem, pro které to byla v podstatě premiéra, pro Honzu Dundáčka úplná premiéra, pro Martina Hamzu to bylo druhé vystoupení v televizním studiu. Já myslím, že kluci se z toho zhostili parádně a že to všechno bylo tak, jak mělo být. Samozřejmě na internetu a vůbec v diskuzích toho proběhlo hodně, hodně se to řešilo hned po tom Super Bowlu. To studio nebylo bez chyb, to je třeba si říct a to je třeba si přiznat. My to určitě nějakým způsobem nezastíráme, jsme si toho plně vědomi, že tam ty chyby byly. Ale jak už jsem říkal, jsme všichni amatéři a zároveň je prostě třeba si trochu uvědomit a nechci, aby to znělo, že se vymlouváme, ale to je prostě fakt, že veškerý ansámbl, který kolem toho studia je, a je to zhruba 8 až 10 lidí, teď to nedokážu spočítat takhle z hlavy přesně, tak všichni ty, kteří se na tom podíleli, jsou samozřejmě profesionálové v té své profesi, v té své činnosti, zvukaři, kameramani, režiséři a tak dále a tak dále. Ale americký fotbal, většina z nich viděla poprvé nebo podruhé v životě. Takže všechno to načasování a všechny ty záležitosti okolo nejsou samozřejmostí a nejsou úplně jednoduché. A další bod, který se k tomu odtrhává, je to, že NFL jako organizace není, co se týče časových harmonogramů, vůbec dílna. Ba naopak, všechno si drží pod pokličkou a všechno si tak nějak dělá sama, jak se jí chce a jak se jí zlíbí. Což samozřejmě diváka nezajímá, tomu rozumím, ale a není to vidět, ale je to docela podstatná část, takže my jsme vůbec nevěděli, kdy zazní hymna, kdy bude přelet a tak dále a tak dále. A co jsme řešili právě s produkčními v O2 TV Sport, tak ku příkladu Liga mistrů nebo jiné podobné evropské eventy tohoto formátu nebo tohoto kalibru mají přesně rozplánováno minutu po minutě, jak co bude, kde se co bude dít. NFL to s největší pravděpodobností má také, ale prostě nám to takovouhle informaci nenazdílela. Takže to bylo všechno odhadem, všechno jsme tak nějak metodou pokus omyl jsme se dostali k tomu výsledku. Já myslím, že není se za co stydět, že to Super Bowlové studio bylo podařené, mělo několik chyb, jak už jsem zmiňoval, ale já si myslím, že nás ty chyby poučí a že nás mohou posunout zase do nějakých lepších výkonů a lepších výsledků a konec konců i k lepší propagaci fotbalu jako takového a to nejenom NFL, ale samozřejmě i těch evropských soutěží, potažmo samozřejmě i České asociace amerického fotbalu. Takže takhle asi v krátkosti k tomu, co se všechno událo, bylo to neuvěřitelně intenzivní, já jsem byl opravdu vyždímán, když jsem v 6 ráno přišel domů, tak jsem si připadal jako hodně použitá houba a ani jsem spát nemohl,
všechno se mi honilo hlavou, bylo to neuvěřitelně intenzivní a ty emoce pracovaly. Ten zápas jako takový jsme si skoro ani neužili, já jsem si ho potom musel pustit ještě jednou a pořádně vychutnat, protože my jsme samozřejmě s Martinem Hamzou a Honzou Dundáčkem pracovali i na té výplni a na přípravě toho superbowlového studia, především na to, toho poločasového. To znamená, zase jsme sbírali materiály, říkali střihačům, kde to mají uříznout, kde to mají třeba trochu zpomalit, nechat a tak dále, protože, jak už jsem zmiňoval, kluci viděli americký fotbal asi poprvé v životě. Vlastně tohle byla třetí sezona NFL na O2, tak vnímáš, že se tam nějakým způsobem u O2 posouvá jako obecně vnímání o NFL oproti prvnímu roku, nebo jak je tam takový ten progres v průběhu těch tří let? No určitě to vnímám. Je to nejvíc vidět na tom, když se tam potkáváme s ostatními redaktory a komentátory jiných sportů, tak myslím si, že v té první sezóně, ne, že by na nás koukali skrz prsty, to určitě ne, oni nás všichni přivítali velmi vřele, ale spousta z nich vůbec nevěděla, co NFL je, a tak nějak bylo vidět, že o to ani tak nemají úplně zájem. A teď mi přijde po těch třech letech, že přece jenom se ve spoustě lidech ten zájem nějakým způsobem projevil, že to vnímají a že vnímají minimálně hlas té komunity, která se zvětšuje, a vnímají také vůbec dění v tom sportu. Třeba obrovská událost, která zahýbala celým světem NFL, což bylo samozřejmě nešťastné zranění Damara Hamlina, tak to mělo obrovský přesah a spousta redaktorů a reportérů z evropského fotbalu nebo z hokeje za náma chodila a ptali se, jak to bylo, jak se to stalo a jaký jsou ty okolnosti a jak to s Damarem Hamlinem vypadá a tak dále. To znamená, ten přesah je opravdu čím dál tím větší a Super Bowl samozřejmě i tím, že jsme vlastně pořádali nebo zorganizovali to televizní, živé televizní studio, což si přiznejme, nemá moc sportu v České republice. Ano, má to hokej, má to klasický fotbal jako kopaná, ale o moc vících asi vyjmenovat nedokážu, nerad bych teď někoho urazil, protože samozřejmě já se v ostatních sportech moc neorientuju, ale na to, že americký fotbal v podstatě pořád okrajová záležitost, tak uspořádat Super Bowlové studio je podle mě obrovský úspěch. V podstatě výplní mezi Super Bowlem a Snapback s ligou byla anketa Hráč roku a další kategorie, a ty jako jeden ze statistiků a v podstatě lidí, který se hodně pohybuje kolem i České ligy, tak si byl jeden z hlasujících. Tak pro ty, kteří neviděli výsledky, tak hráčem roku se stal Adam Žouželka, který zároveň vyhrál i Offensive MVP Snapback s ligy. A defensive MVP Snapback s ligy se stal Lubomír Dohnal z Mamoc. Tak zajímalo by mě, pro koho jsi hlasoval ty v těchto třech kategoriích a proč? Tak v hráči roku jsem hlasoval pro Adama Žouželku a ten důvod je jednoznačný. Adam odehrál perfektní sezónu v Lions, kterou završil úžasným touchdownem přes celé hřiště v Czech Bowlu, dotáhnul Lions k zisku vítězství, k zisku mistrů ligy, no a odehrál to opravdu s bravurou, myslím, že byl jedním z největších tahounů celého týmu, ale nejenom to, a to je právě podle mě hodně důležité v té anketě Hráč roku, protože Adam v podstatě hned po skončení České ligy, nebo teda Snapback ligy, zavítal k německým sousedům a odehrál ještě spoustu zápasů v německé nejvyšší soutěži, a to konkrétně v týmu Potsdam Royals, což není jen tak nějaké ohřezávátko, ale je to tým, který se vlastně dostal až do German Bowlu a tam tedy nakonec prohrál z Unicorns, ale to podle mě vůbec nevadí, protože Adam se v obrovské konkurenci, a musíme si tady na tomhle místě připomenout, že v německá GFL nemá zdaleka takové omezení pro importy jako třeba česká Snapback liga. To znamená, tam je opravdu velká konkurence klidně 10-11 Američanů v jednom týmu. No a Adam se v téhle konkurenci vůbec nestratil. No a
podle mě zanechal krásnou českou stopu v Potsdam Royals. A to ještě pořád nebylo všechno, protože pak hned po odehrání German Bowlu se zapojil do reprezentačního působení. No a vůbec se nenechal zahambit ani v reprezentaci. Samozřejmě ten konec sezóny už pro ně musel být velice náročný, protože opravdu je to taky jenom amatér, stejně jako my jsme amatéři komentátoři, tak Adam je amatér fotbalista. A to nemyslím tím, že by byl špatný nebo že by měl slabé výkony, ale spíš v tom, že se tím neživí. To znamená, že ještě k tomu samozřejmě potřebuje nějaký čas na to ostatní ve svém životě. A odehrát takovouhle porci zápasů, to je strašná zátěž. Takže myslím, že se to nakonec trochu i podepsalo na zdravotním stavu, potažmo na zranění, se kterými se potýkal v rámci té reprezentace a konec konců i v rámci GFL, ale i tak obrovský úspěch a jedna z nejlepších sezon vůbec jednoho hráče za podle mě dlouhá léta. Určitě souhlasím, vlastně když si vezmeme z pozice running backa, což je určitě fyzicky velmi náročná pozice, tak začít sezonu, soutěžní sezonu v dubnu, v červenci plynule přijít do německé ligy a ještě na konci října si střihnout zápas z reprezentace, tak vlastně ta sezona od dubna do října, to je pro running backa neuvěřitelná porce, kterou musel absolvovat, takže opravdu klobouk dolů v tomhle tom. A zvlášť jako je potřeba vyzdvihnout, že opravdu i hned po German Bowlu se připojil k reprezentaci, což už taky mohlo být něco, co mohlo legitimně říct, že už prostě to tělo nemůže nebo cokoliv a nikdo by nemohl říct ani půl slova, protože opravdu tu sezonu měl brutálně náročnou, ale i tak se prostě vydal autobusem do Dánska a odehrál tam skvělý zápas navzdory tomu, že bojoval se zraněními, takže to opravdu ještě ukázalo obrovský charakter a nějakou opravdu jako vůli k tomu reprezentovat, takže to je potřeba vždycky vyzdvihnout. Ještě se zastavíme u Defensive MVP, tak pro koho jsi hlasoval? Já jsem hlasoval, na prvním místě jsem měl Honzu Prosra z Vysočiny Gladiators, defenzivního tekla, protože u tohohle hráče mi přijde, že neuvěřitelným způsobem vyzrál a dostal se opravdu do té seniorské kategorie, protože pořád je to velmi mladý hráč a dostal se opravdu mezi elitu české snapbacks ligy a rozhodně tvrdil muziku celé defense v Vysočině Gladiators. Ale i jedním z mých top 3 byl Lubomír Dohnal, který tedy nakonec tuhle anketu ovládl a já si myslím, že to je skvělý hráč a jeden z největších defenzivních pilířů vůbec v České republice, nejenom v Přerově. Jenom dodám, že Honza Prosr skončil na druhém místě, takže byl si velmi blízko se svým typem. Přesuneme se na hlavní část, což je samozřejmě Snapbacks Liga, která se nezadržitelně blíží. Uděláme to tak, že v podstatě rozebereme si každý tým, všech 8 týmů s tím, že samozřejmě ještě je začátek, nebo ještě teprve bude polovina března, to znamená, že ještě týmy mají nějaký čas na to doplnit kádr nebo ho nějakým způsobem vystužit. Ne u všech týmů zároveň máme úplně nejpřesnější a aktuální informace. Například u Brna Alligators ještě vlastně ani není vyplněná soupiska, takže u některých týmů můžeme spíše jenom spekulovat, ale myslím si, že nějaký základní obrázek o tom, jak by letošní Snapbacks Liga mohla vypadat, tak už budeme mít a rozhodně to nebude jenom věštění z křišťálové koule. Tak samozřejmě největším rozdílem oproti loňské sezóně je absence Prague Lions a Brna Seagrass ve Snapbacks Lize, takže asi jako první bych se vrhnul na další vlastně účastníky loňského finále a to je Vysočina Gladiators. Kdo nesledoval aktuální informace z Vysočiny, tak pokračovat bude na pozici quarterbacka Honza Dundáček, takže tam mají jasno o této pozici a další velkou změnou je pozice hlavního trenéra, kterou pro letošní sezónu převezme Matěj Večes, což bude pro něj vlastně trenérská premiéra na postu head coache, takže tam spoustu zajímavých příběhů určitě uvidíme z Vysočiny. Logicky po odchodu Lions se dá říct, že asi jako účastník v finále by měl být největším favoritem. Jak vidíš Vysočinu a souhlasíš s tímhletím velmi zkratkovitým nějakým předpokladem? No,
Je to velmi zkratkovité a na začátku března opravdu hodně odvážné tvrzení, ale já s tím souhlasit budu, protože za mě jsou Gladiator v současné chvíli a v současné formě největším favoritem a adeptem minimálně na účast v Czech Bowlu a podle mě i na to, aby získali tuhle trofej. Ten tým zůstal hodně stejný, respektive ty důležité osoby zůstaly v týmu, ať už je to Vojta Mašita nebo Honza Dunovský, který sice na konci sezóny se potýkal s nějakým zraněním, ale já pevně věřím a doufám, že se Honza bude schopen vrátit. Já tě doplním. S nějakým zraněním ono to byl vlastně v podstatě přetržený ACL, což je jedno z těch největších zranění, co může být. To znamená, že nešlo jenom o nějaký drobný zranění, který by velmi rychle v off-season vyléčil, ale v podstatě, pokud se teďka dobře pamatuju, tak je přibližně 5 nebo 6 měsíců od operace křížového vazu. To znamená, že pro něj opravdu to, že vůbec jako uvažuje nad návratem, nebo respektive, že je reálný, aby nastoupil do sezony, je téměř na nějaký hranici lékařského zázraku, protože většinou tyhle ty operace a ta rekonvalescence většinou trvá kolem 10 až 12 měsíců, ale já jsem s Honzou mluvil a minimálně stále ambici má k tomu nastoupit od začátku, což by bylo opravdu obdivuhodný, takže jenom doplňuji, že nešlo o ledajaký zranění, ale v podstatě dá se říct jedno z těch vážnějších, co se ve fotbale může stát. Tak já jsem to tady nechtěl takhle úplně veřejně proplálit, ale je to tak. To není asi úplně tajná informace, takže nebo aspoň doufám. Každopádně i další jména a postavy zůstaly v Gladiators, nebudem to tady vyjmenovávat, ale co jsem ještě chtěl určitě zmínit, je to, že tedy Honza Dundáček zůstává, což je velká posila, nebo řekněme návrat po vydařené loňské sezóně, kdy se k tomuto quarterbackovi v podstatě uchýlili Gladiators z nějaké nutnosti, nebo jak to správně pojmenovat, zkrátka zranil se jejich americký import Ryan Pehos, to znamená, že museli si zvolit takovouhle cestu, tedy cestu Honzy Dundáčka, no a já musím říct tady takhle veřejně a doufám, že se na mě Ryan nebude zlobit, ale angažování Honzy Dundáčka na pozici quarterbacka mi v tu chvíli přišlo, že si Vysočina Gladiators jednoznačně polepšila, že Honza Dundáček odváděl lepší výkony než Ryan, minimálně z toho mála, co jsme mohli vidět, protože on toho jeho opravdu moc neodehrál ve Vysočině. Takže tohle je skvělá zpráva pro Gladiators a určitě tím pádem mají jen ty nejvyšší ambice. Navíc přivedli, nebo přivedou do příští sezóny dva americké importy, protože, jak už ty jsi zmiňoval, tak na quarterbackovi budou mít Honzu Dundáčka, tím pádem se to pravidlo v rámci Snapbacks ligy říká, že můžete mít jednoho quarterbacka anebo dva ne-quarterback importy a tím pádem se tedy Gladiators vydali touhle cestou. Přijde Patrick Blackwood na pozici running backa a zároveň Marquise Cha na pozici wide receivera. To znamená, že ty zbraně budou ještě účinnější pro Honzu Dundáčka. Nebude to už jenom asi z největší pravděpodobností jenom spojení Dundáček Mašita, která dvojice i tak poměrně dominovala v té loňské sezóně. Takže Vysočina má opravdu vysoké ambice k tomu, jak už si zmiňoval, angažování nového hlavního trenéra Matěje Večes se ujme kormidla v Gladiators a to si myslím, že také by mohlo prospět té defenzivní stránce míče, protože Matěj Večes je dlouholetý hráč na defenzivní lajně. To znamená, všechno hraje do karet Gladiators a všechno je vystaveno tak, aby tenhle tým v následující sezóně uspěl. Já ještě doplním, že Matěj na to samozřejmě jako head coach nebude sám. Vlastně jak pozice ofenziv, tak defenziv koordinátora budou zastávat americký posily. A co ještě potřeba za mě vyzdvihnout, je, že zatímco loni sestava s Honzou Dundáčkem byla de facto až vlastně v situaci, kdy museli hasit
problém, tak teďka už vlastně ohlásili to, že Honza bude quarterbackem někdy v říjnu nebo v listopadu, poměrně jako brzo. To znamená, že oni mají teďka za sebou kompletní off-season a tu přípravu opravdu mohli směřovat k tomu, že Honza bude quarterbackem, zatímco loni v průběhu sezóny je to spíš takový, že ten tým, nebo respektive ten nový hráč se spíš snaží jako rychle zapadnout a asi to není tak komfortní pro ten útok, když tam nastoupí ještě navíc quarterback takhle do rozjetý sezony, takže je to taková jako doháněná, zatímco teď už jsou jako v plný síle, takže já očekávám, že i tam bude nějaký zlepšení. Ty jsi zmínil americký posily, já pořád, ale věřím tomu, že drtivá část ofenzivní hry půjde přes Vojtu Mašitu, protože to, jakým způsobem, nebo jak často Honza Dundáček hledal Mašitu, tak je vidět, že ta chemie tam je tak obrovská a Honza evidentně Mašitovi strašně věří, takže to nějakým způsobem si myslím, že asi potrvá. Samozřejmě ty zahraniční importi hrajou velkou roli, ale myslím si, že to neznamená, že by zbytek českých hráčů měli jenom koukat na to, jak Honza Dundáček s importama válcuje soupeře. Myslím si, že opravdu, ať už to bude Mašita, nebo to budou někdo z dalších receiverů, je tam pořád zkušený Honza Beran, je tam David Salta, to jsou všechno výborní receivři, takže já si myslím, že opravdu ten počet ofenzivních zbraní je na straně Vysočiny obrovský, plus to, jak jsem zmiňoval, že Honza Dunovský momentálně se vrací po zranění, tak jemu rozhodně musí pomoct to, že tam bude Patrick Blackwood, plus tam pořád na soupisce Stanislav Benz, takže já si myslím, že to, že to nebude celý záviset na běhové hře v čele s Honzou Dunovským, tak tomu strašně pomůže, nebude tolik muset být vytěžovaný, takže z tohohle pohledu si myslím, že ofenziva Vysočiny na tom bude velmi dobře. Takže uvidíme, no. Já si myslím, že budou velkým favoritem a očekávám, že to, že tam není žádná velká neznámá, to když si tým přivede novýho import quarterbacka, tak nikdy dopředu nevíte, jak si ten tým sedne a jestli to bude od začátku šlapat, jestli tam ta spolupráce bude fungovat hned od začátku. Pamatuju si, když byl na Vysočině, když přišel Clark Hazlett, tak ten první zápas byl takový hodně nervózní. Takže tady si myslím, že tím, že opravdu ten tým je hodně poskládaný stejně jako loni, tak vlítnou do sezony a já očekávám, že Vysočina bude na velmi vysoký úrovni hned od začátku. Takže to jsme asi probrali Vysočinu, nebo nevím, jestli k tomu ještě chceš něco dodat, ale klidně můžeme se vydat dál. Já myslím, že klidně můžeme přejít na další tým. Tak dalším týmem, který tady mám na výběr, je určitě Ostrava Steelers. Ty v loňské sezóně velmi výrazně změnili, řekl bych, filozofii svého útoku, protože když se řekne Ostrava Steelers, tak si asi jako dlouholetý fanoušci vybaví velmi silový běhový útok, který opravdu většinou dominoval české lize. A loni angažováním quarterbacka Bradleyho Jonesa se to dramaticky změnilo. A hned vlastně od prvního zápasu ukazovali, že útok Steelers se bude prezentovat naprosto odlišným fotbalem. A byl to silně pasově dominantní tým, kdy opravdu Bradley Jones ukázal, že je vynikajícím quarterbackem a že má k sobě spoustu šikovných receiverů, ať už to je Šimečka, Vysloužil, to jsou všechno velmi zkušený receivery, takže si to tam neuvěřitelně sedlo. A k tomu ještě řekl bych, že na konci loňské sezóny se hlavně v reprezentaci ukázalo, že mají extrémně šikovného running backa. Kuba Březina opravdu ukázal, že je výborným running backem. Takže a myslím si, že možná v té jarní části ho tolik nevyužívali, tak jak nakonec byl vidět v reprezentaci. Takže si myslím, že je možný, že přeci jenom ten útok Ostravy teďka bude o něco víc vybalancován. A myslím si, že opravdu Steelers mají potenciál k tomu, aby Vysočině šlapali na paty. Nemyslím si, že by tam měl být nějaký dramatický výkonnostní rozdíl, protože stačí se podívat na ten loňský vzájemný zápas, který v podstatě skončil jenom výhrou Vysočině díky tomu, že Ostrava zariskovala a místo vyrovnání extra pointem se rozhodli o dvoubodový potvrzení v posledních vteřinách a neúspěšný potvrzení nakonec rozhodlo o výhře Vysočiny. Takže myslím si, že a opět je tam stejná kontinuita jako na straně Vysočiny, takže já očekávám, že Steelers v čele s Bradley Jonesem na quarterbacku budou velmi silným. Jak je vidíš ty?
Vidím to velmi podobně, jako jsi to zmiňoval. Tady prostě ten tým je, a myslím si, že je na místě si připomenout, že je to historicky velmi kvalitní tým, který každý rok je schopen poskládat velice kompetitivní mužstvo. A příchod Bradleyho Jonese a hlavně návrat sezónu za sezónou Bradleyho Jonese by měl být obrovskou vzpruhou pro Ostravu, protože víme, že vždycky, i když přijde velmi kvalitní americký import do nějakého týmu, tak to trochu chvilku trvá, ty už to tady naznačoval s Clarkem Hazletem, ale těch příkladů bychom dokázali vyjmenovat a vymyslet spoustu. A ono to vždycky prostě chvilku trvá, než si ten hráč sedne do toho týmu, do toho prostředí, všechno je jinak, přeletěl prostě půlku země koule, aby hrál za nějaký tady domácí tým. To znamená, že si to musí trochu sednout, ale ve chvíli, kdy už se vrací vlastně do druhé sezóny za sebou, tak přece jenom už trochu bude tušit, co ho čeká. A já si myslím, že Bradley Jones ukázal, že je skvělým quarterbackem, že opravdu dokáže ten tým táhnout na svých bedrech, má skvělé fyzické parametry, 195 cm, 90 kg, to jsou v podstatě parametry ideálního quarterbacka do NFL a Bradley ukázal i atletičnost v té minulé sezóně a myslím si, že ukázal i skvělé vedení toho týmu, ten leadership, že dokáže namotivovat své spoluhráče a podpořeno skvělou hrou Jakuba Březiny, který přesně jak jsi zmiňoval, vyspěl v reprezentaci nebo možná dostal trochu víc příležitostí než v jarní části klasické Snapbacks ligy. Takže ten tým má obrovský potenciál. Navíc tedy mají nahlášeno angažmá amerického hlavního trenéra, což si myslím, že by také mohlo rozhodně pomoct celému týmu. Uvidíme, jak si sednou s Bradley Jonesem. To samozřejmě teď asi těžko říct, ale já pevně věřím tomu, že ten útok bude zase velmi, velmi schopný a velmi potentní, co se týče skórování a té pasové hry, protože Bradley Jones už v minulé sezóně ukázal, čeho je schopen. Takže já Steelers velmi věřím a myslím si, že jsou hned za Gladiators dalšími favority celé soutěže. Já si myslím, že velmi často se zmiňuje, že jako Vysočina je na prvním místě a pak někdo na dalším. Já, když bych měl teďka 10. března, kdy natáčíme, být trošku odvážnější, tak já si myslím, že je klidně posunu hnedka na vedlejší místo. To znamená, že pro mě to je spolufavorit a ne vlastně druhej v řadě, který bude někoho dohánět. Já si myslím, že ten loňský zápas z Vysočiny jednoznačně ukázal, že ty výkonnostní rozdíly tam v podstatě nejsou žádný. Takže já bych chtěl možná trošku mírnit tímhle takovýto jasný favorizování Vysočiny. Nemyslím si, že to je něco podobného jako v dobách Black Panthers, kdy se v podstatě téměř dopředu vědělo, že vyhrajou a záleží už jenom o kolik. Takže tady si troufám odhadnout a možná se pak v červenci ohlídneme a budeme se tomu smát. Ale myslím si, že Ostrava za mě je rovnocenným soupeřem Vysočiny a ne až někde druhým v řadě. No tady bude asi velká otázka v tomhle porovnání a jediná neznámá, kterou nám nenapověděla minulá sezóna, je v podstatě to zapojení importů v Gladiators, protože ti tu nebyli a nemyslím si, že by to byli ti dva hráči, o kterých jsme mluvili, že by byli naprosto stěžejní, že by to bylo jenom o nich, ale je to prostě další doplnění do už tak výborné ofenzívy a kvalitních hráčů prostě není nikdy dost. To znamená, čím víc jich máte, tím nebezpečnější váš útok je. To znamená, tohle bude asi ta nejklíčovější otázka, na kterou je třeba se podívat na začátku ligy a sledovat to velmi, velmi podrobně. Já jsem hodně zvědavý u Ostravy, jak oni se poperou na defenzivní a ofenzivní léně a obecně se stářím, nebo respektive spíš s obnovou na těchto pozicích, protože když se podíváme na soupisku, tak je tam hodně velmi zkušených hráčů, což je samozřejmě plus, že ten tým má zkušenosti, ale určitě je potřeba to postupně obnovovat a tu ofenzivní a defenzivní lineu omlaďovat, takže přestože tam jsou určitě hráči, kteří mají potenciál a kteří jsou věkově na začátku té seniorské kariéry, takže Daniel Bria je asi jeden konkrétní příklad, který už má
spoustu zkušeností se starting pozicí, ale pořád je věkově úplně jinde než velká část zbytku ofenzivní liney, takže na to jsem zvědavý, jestli budou schopný ty liney obměnit nějakým způsobem. Myslím si, že loni bylo občas vidět například, co si teďka vybavím, zápas s Nitrou, kdy opravdu Bradley Jones byl neustále pod tlakem a to byl jeden z důvodů, proč Nitra vlastně ten zápas vyhrála, přestože přijeli do Ostravy asi v 15 lidech, téměř, když to vezmu s nadsázkou, když ne moc velkou, tak myslím si, že velkým cílem nebo velkým úkolem pro Ostravu by měla být obnova nebo omladění ofenzivní i defenzivní liney. Takže na to jsem zvědavý, ale jinak ten tým má určitě kvalitu a má velkou sílu, takže myslím si, že rozhodně to bude velký vyzývatel Vysočiny a že rozhodně by měli zase hrát na špičce, ale uvidíme. Dalším týmem, který si vezmem, je Přerov. Přece jenom loni poprvé postoupili do semifinále, takže a měli fenomenální začátek základní části, kdy vlastně dlouho byli bez porážky a tak nějak se pořád skoro až nechtělo věřit tomu, že by ten tým mohl takhle jako postupovat tou základní části a že by vůbec mohl hrát nějakou výraznější hru o playoff a nakonec se v podstatě dostal se do semifinále. Tak když se podíváme na soupisku, tak myslím si, že značná část týmu zůstává stejná, nicméně dramatickou změnou je určitě příchod Tyrona Clarka, což je linebacker, který působil u Seagulls a vlastně vyhrál i kategorii Defensive MVP a je to rozhodně kvalitní hráč a myslím si, že tandem Clark s Dohnalem bude hodně brutální pro running backy soupeřů, takže jak vidíš ty Přerov, myslíš si, že je schopen zopakovat tu loňskou účast v semifinále a naopak v tom semifinále ještě se posunout trošku dál a být opravdu kousek od postupu do Čibou? Budou to mít v semifinále, případném semifinále, kam si myslím, že by postoupit měli, tak si troufnu tvrdit, že to budou mít těžký, protože pokud to všechno dopadne tak, jak si to myslím, nebo jak to teď vypadá z mého pohledu, tak by na prvních dvou místech měli skončit po základní části Gladiators a Steelers. A tím pádem, ať už Mamoc narazí na kteréhokoliv soupeře, tak to budou mít extrémně složité. Nicméně, to, co jsi zmínil, příchod Tyrona Clarka. Za mě osobně je Tyron Clark nejlepší hráč nequarterback, který kdy hrál české soutěže, které já pamatuju. Samozřejmě nebudu tady tvrdit, že to je nejlepší hráč všech dob v českých soutěžích, ale co já jsem viděl a vnímal a sledoval ty zápasy, tak za mě Tyron Clark podával nejlepší výkony a to nejenom z toho atletického hlediska, z toho fotbalu, ale i z toho fotbalového, ale i z toho koučovského. Bylo vidět na hřišti, jak rozdává pokyny, jak precizně dokáže číst soupeřova quarterbacka a soupeřů v útok a opravdu Tyron Clark je podle mě extra třída, co se týče linebackera. On dokáže hrát i safetyho, ale konec konců on dokáže velmi dobře hrát i running backa, což nám konec konců ukázal v té sezóně, kdy hrál za Seagulls a on tam měl něco kolem 10 touchdownů, jestli se nepletu, ofenzivních. Takže opravdu Tyron Clark je obrovskou posilou a předpokládám, že za ty 3 nebo 4 roky, které nehrál, teď nevím, jestli to říkám úplně dobře, ale nějaká mezera tam určitě bude, nebyla to loňská sezóna, kterou zvládl Seagulls, takže že fotbal nezapomněl za tenhle interval a že jak si to sám zmiňoval s Lubomírem Dohnalem, který už v tuto chvíli je jeden z nejlepších linebackerů celé ligy, tak to bude smrtící dvojice a jsem zvědav, a schválně bychom mohli dát nějakou sázku, kolik Mamuc zvládnou udělat nul, protože tady s tou obranou to vypadá, že to asi bude víc než jedna. Jako určitě jejich obrana by měla být s tím hlavním tahounem týmu a ano, Tyron mi dokonce i psal, říkal, že garantuje to, že vyhraje v počtech teklů, takže myslím si, že on s Dohnalem se rozhodně budou předhánět o tom, kdo dá víc teklů v zápase a opravdu to bude asi, lze předpokládat, že to budou velmi dominantní výkony v obraně.
A zároveň si myslím, jak jsi zmínil, že za Seagrass hrál i v útoku, tak tím, že v Přerově už není Žouželka, tak přeci jenom tam trošku ten druhý running back chyběl. Michal Bok zároveň trošku to zdraví nemá úplně nejpevnější a přece jenom v základní části nebyl vždycky k dispozici, takže myslím si, že Clarka rozhodně můžou Přerov využívat zároveň v útoku, což by byla teda za mě poměrně jako extrémní zátěž pro něj, takže uvidíme. Jinak ta pauza, kterou on měl, tak on si ji vyplnil v armádě, protože nastoupil vlastně k Navy, takže si plnil trošku jiný povinnosti, ale teď se vrátil a vypadá to, že by dlouhodobě měl působit v Přerově. Jak ty vidíš útok Přerova, myslíš si, jakým způsobem se bude prezentovat? Myslíš si teda, že Clark bude nějakou výraznou součástí útoku? No, úplně si nemyslím, že by měl být výraznou součástí, že by to na ně měli stavět, to prostě nejde. Takového, i takového atleta, jakým je Tyrone Clark, byste těma oběma směry prostě utahali a utavili a byla by to škoda, protože... No, ještě returnoval druhou. Protože on je opravdu dominantní linebacker, lomeno safety, ale já ho mám spíš jako linebackera v hlavě. Určitě si nemyslím, že by to byla nějaká, řekněme, stěžení pozice, základní kámen jejich útoku, ale bude využíván třeba v nějakých trick plays nebo v red zóně. Pokud si správně vzpomínám, tak Seagrass ho používali hodně v red zóně na ty krátké downy a v tom je perfektní, dokáže extrémně zrychlit a dokáže zároveň se skvěle probít skrz tekly, takže prostě Tyrone Clark je dominantním hráčem celého Přerova. Ale nesmíme opomenout samozřejmě ani celý útok pod taktovkou Radima Dohnala. Budou muset určitě kluci něco vymyslet. Michal Stoklásek už je, řekněme, zkušený quarterback. A budou muset samozřejmě dávat také nějaké body. Nebude to moc celé viset jenom na dvojici Clark Dohnal, to prostě nejde. Obrana vám sice vyhrává šampionáty, to je pravda, ale nemůže vyhrát úplně každý zápas. Takže myslím si, že nějakým způsobem to Stoklásek s Bokem, kterého si taky už zmiňoval, ale i spoustu nadějných wide receiverů, tak myslím si, že tam bude potřeba trochu zabrat, ale že ten potenciál a tu šanci, nebo ten strop, řekněme, jak často říkají Američani, že ten strop výkonu toho útoku je poměrně vysoko a že jsou Mammoths i s příchodem Tyrona Clarka už nejsou úplně černý kůň, to už se nedá říct, ale podle mě patří do té širší oblasti favoritů celé soutěže. Já teda upozorním, že momentálně, aspoň tak, jak to vypadá teď, tak Michal Bok zatím na soupisce není, což ale nemusí vůbec nic znamenat, takže jenom to berme s velkou rezervou. Co já rozhodně chci od útoku Přerova vidět, je mnohem větší konzistence v pasové hře. Zatímco u té běhové se nedá toho moc vytknout. Já jsem byl vlastně na zápase Přerova, na domácím zápase s Bratislavou, který byl deštivý, vlastně byl i přerušený pro bouřku. V podstatě ten zápas se nedal házet kvůli počasí a přestože celý stadion a i sousedi okolo, všichni ty paneláky kolem věděli, že Přerov bude běhat, tak prostě obrana Bratislavy s tím absolutně neměla vůbec jako žádný recept, jak to zastavit. Takže zatímco ta běhová hra je za mě velmi dobrá, tak jak jsi zmínil, ten potenciál útoku obecně je velmi vysoký, tak co já bych chtěl rozhodně vidět víc, je nějaká konzistence, že to nebude jeden zápas hozených 200 yardů, 3 touchdowny a druhý zápas 50 yardů a 3 interceptiony. Takže pokud se jim podaří větší konzistence, tak si myslím, že ten útok bude velmi dobrý a v kombinaci s tou obranou to může být opravdu zase sezona, která je dovede až semifinále. Tak, přejdeme dál. Loni vlastně poprvé do ligy nastoupila dvojice slovenských týmů. Bratislava už teda v České lize působila v té nejvyšší, pro Nitru to byla vlastně premiéra v té nejvyšší lize. Jak ty vnímal jejich výkony a jak očekáváš, že budou hrát letos?
Začnu asi u Bratislavy, u ní můžu říct trošku víc, protože jsem taky byl svědkem několika utkání přímo v Bratislavě, potom jsem byl v Jihlavě, když hráli s domácími Gladiators. Bratislava se za mě prezentovala hodně sympatickými výkony. Bylo to takový ten fotbal, co já mám rád, hodně pevná obrana, která nedovolí nic moc, silný pass rush. Defenzivní linea Monarchs podle mě dominovala téměř proti komukoli, ať už nastoupila ofenzivní linea Lions nebo Gladiators, tak přece jenom měla problémy, ačkoliv samozřejmě z celkového hlediska potom přehráli s Bratislavu, ale co se týče pass rushe, tak ten opravdu byl excelentní, možná nejlepší v celé lize. No a hodně sympatické výkony za mě. Možná nekonzistentnost v útoku, kterou si zmínila u Přerova, tak by platila i u Bratislavy. Občas to prostě naráželo na určité limity domácího quarterbacka nebo Monarchs quarterbacka. Ale to se samozřejmě hodně těžko hodnotí. Nevíme, nejsme v tom týmu, nevíme, jaká tam je nálada, jaké jsou tam pokyny a tak dále, to toho jsem dalek to nějak hodnotit, takže za mě opravdu sympatický výkon, ale musíme si připomenout, že před touto sezónou se Monarchs rozhodli poměrně radikální změně, protože jejich dlouholetý head coach Petr Meluš odešel ze své pozice, nebo prostě ukončil působení hlavního trenéra, ať do toho zbytečně nějak nezabředáváme, protože úplně nevím, jak to přesně bylo, takže to nechci nějak hodnotit. A vystřídal ho poměrně mladý Marián Husár, který zároveň ještě v loňském roce byl členem defenzívy a už vlastně dělal defenzivního koordinátora, ale zároveň byl hráčem. No a v letošní sezóně by tady měl být hlavním trenérem a já jsem na to upřímně hodně zvědavý, protože Marián je opravdu velmi mladý a bude to pro něj podle mě velká zkouška jeho schopností, protože přece jenom trénovat tým, ve kterém polovina, nebo možná polovina ne, ale třetina hráčů je starší než vy, to nebude nic jednoduchého, takže jsem na to sám zvědav, jak to zvládnou a bude to určitě jeden z taháků celé soutěže, protože Bratislava už loni naznačila svými výkony, že má na to se dostat až do playoff, takže opravdu budu pečlivě sledovat Monarchs. Já jsem zvědavý, jak vyřeší ty jednotlivé pozice trenérský, protože jako nepředpokládám, že by Marián jako byl hráč, zároveň defenzivní koordinátor a zároveň head coach. To jako už by byl poměrně extrém. Za mě je vždycky dost složitá i ta pozice hrajícího trenéra nebo i kombinace koordinátora a zároveň head coache. Přeci jenom v tom zápase potom ty jednotlivé role být schopen jako zvládat najednou je trošku složitější a vždycky se musí nějakým způsobem šidit ta druhá strana míče, kterou ten daný trenér není koordinátor, tak být do toho ještě hráč by teda byl jako opravdu jako unikát. Nepředpokládám, že to tím způsobem bude, ale nevíme. Takže ano, jak jsi říkal, to bude velmi takový tahák na začátku sezony, jakým způsobem vlastně Bratislava se bude prezentovat. Když přejdeme k Nitře, tak co bych rozhodně vyzdvihl u Nitry, je offense a pasová hra. Myslím si, že vlastně quarterback Boris Butura, kterýho fanoušci v Česku mohli znát už z dob ještě Trnavy, tak ukázal, že je opravdu velmi kvalitním quarterbackem a ta pasová hra Nitry byla velmi dobrá a myslím si, že Nitra bohužel trošku nějakým způsobem se do playoff nebo k lepšímu výsledku nedopracovala především z důvodu úzkého kádru, že opravdu vlastně jeden zápas dokonce byl kontumován, takže pokud by ten tým byl o něco širší, tak si myslím, že ten výsledek mohl být dramaticky lepší, protože opravdu ty výkony především v offense byly excelentní a bohužel vlastně dojeli na tu soupisku nebo na ten počet hráčů. Vlastně i letos bude Boris Butura quarterbackem. Co jsem viděl, tak hlavní posily by měly být zase na ofenzivní defenzivní lajně.
Tak jak ty vidíš vlastně Nitru a myslíš si, že, nebo respektive jak jsi viděl jejich výkony loni a co od nich očekáváš letos? No, tady asi jenom podpořím to, co jsi říkal. Já jsem Nitry viděl jenom jedno utkání a to bylo právě zápas slovenské derby, tedy mezi Bratislava Monarchs a Nitra Knights. A opravdu byla velká škoda, že Nitra nedokázala postavit ten kádr o něco širší, protože ty výkony na to, že jich přijelo do Bratislavy snad 30 nebo nějaký takový opravdu nízký, no to možná ani ne, možná o něco méně, opravdu velmi, velmi úzký kádr, v podstatě někteří hráči byli nuceni hrát obě strany, protože se v rámci toho zápasu ještě bohužel někteří zranili. Takže to je extrémně složitá situace a prostě kdo ten fotbal trochu sleduje delší dobu a kdo trošku ví, o co jde, tak tuší, že prostě od 25 hráčů se to hraje fakt hodně špatně a že potřebujete střídat a potřebujete mít určitou rotaci na pozicích, ale Nitra jinak hrála velmi dobře a Boris Butora potvrzuje, že dlouhodobě patří mezi ty nejlepší quarterbacky na českých a slovenských hřištích. No a jsem zvědav, co předvedou, jak už jsi zmiňoval, přivedou dvě, nebo alespoň podle soupisky to tak vypadá, že přivedou dvě posily, jednu na ofenzivní linii a jednu na defenzivní linii, oba americké importy. No, takže to taky může hrát velkou roli, protože přece jenom pokud by Boris dostal pořádnou protekci a Raekwon Kent by hrál asi předpokládám levého tekla, tak by to mohlo Borisovi pomoct získat trochu času a nacházet lépe své wide receivery. No a samozřejmě na druhé straně Kenyatta Kendrick do defenzivní linie, to je vždycky obrovská posila. Pass rush je to skoro to nejdůležitější v celém fotbale. A hned po quarterbackovi vidíme každý rok, že NFL týmy na draftu vybírají pass rushery hodně vysoko a tím pádem je jasné, že tahle pozice je extrémně důležitá pro každé mužstvo. Vlastně Philadelphia Eagles ukázala, že dobrý plán investovat hodně do ofenzivní a defenzivní liney, tak Nitra si možná vzala trošku po naučení z tohohle příkladu. Velkým tématem pro letošní sezonu určitě bude návrat Znojma do České ligy a zároveň to bude momentálně, nebo aspoň tak, jak to vnímám já, tak je to velkou neznámou. V podstatě Znojmo hrálo vlastně rakouskou AFL, nicméně vlastně návrat zpět určitě sebou nesl nějaký odchod nějakých velkých opor, takže těžko říct, jakým způsobem se Znojmo bude herně prezentovat. Quarterbackem by měl být Ashley Bailey, kterýho český fanoušci také mohou znát už z dřívějších angažmá, ať už u Prague Lions, u Příbramy Bobcats a u Hradce Králové Dragons, ale u Lions teda nepůsobil jako quarterback, tam byl na jiných pozicích. Nevím, do jaký míry ty jsi sledoval Znojmo v rakouské lize, ale jak ty vlastně se díváš na Znojmo, kde tak zhruba odhaduješ, že budou hrát v tabulce? Bude to pro ně hodně těžká zkouška. Myslím si, že spousta lidí, kteří se pohybují kolem České ligy amerického fotbalu, budou hledět na Znojmo, budou se zajímat o to, s jakými výkony teď přijdou vlastně navrátivší se do České asociace. Já se přiznám, že jsem vlastně nezažil tu éru, kdy ještě Znojmo hrálo tady naši národní soutěž. Já už vlastně Znojmo registruji pouze jako účastníka AFL. A pochopitelně v AFL jsem viděl minimálně v minulé sezóně několik zápasů, ale jak už si ty naznačoval a zmiňoval, ten tým bude hodně jiný. To si přiznejme, defenzivní linea bude úplně jiná, tam nebude ani jeden hráč. Samozřejmě americký quarterback taky nebude a nahradí ho tedy Ashley Bailey. No a bude to pro mě velké překvapení. Já bych Znojmo určitě nechtěl odepisovat a já si myslím, že by klidně mohli se poprat někde ve středu tabulky. Na playoff to úplně nevidím, ale můžou klidně bojovat právě v tom namačkaném středu se slovenskými kolegy.
a bude to hodně, hodně složité pro ně, ale není radno odepisovat takovýhle tým, který má určitě velké zkušenosti s AFL, což je velmi kvalitní soutěž, takže bude to hodně zajímavé a jsem extrémně zvědav na to, jakými výkony se bude prezentovat právě Ashley Bailey, protože jak už si ty zmiňoval, v Prague Lions hrál wide receivera, jestli si správně pamatuju, tak v Příbrami taky hrál wide receivera. A to znamená, že quarterbacka hrál pouze v druhé lize v roce 2018 v Hradci za Dragons. No, takže tohle je podle mě zajímavý krok a hodně nečekaná, alespoň pro mě. Já když jsem tuhle zprávu a informaci četl, tak mě to hodně zarazilo, že si Znojmo vybral Ashleyho Baileyho na pozici quarterbacka, ale tak počkejme si na to, jakými výkony se budou prezentovat. Určitě. Myslím si, že mám na to dost stejný pohled jako ty, takže pokud Znojmo, tak zároveň co by mě zajímalo, kolik z těch hráčů, který vlastně jsou teď na soupise, který budou hrát v lize, kolik vlastně opravdu mají zkušeností s tou rakouskou ligou, protože pokud si opravdu prošli těmi zápasy v rakouské lize a vlastně loni byli ještě navíc pod coachingem Martina Kociána, tak to jsou prostě zkušenosti, kdy pokud to jádro byli schopni udržet, tak to se musí projevit. Takže z tohohle pohledu mi přijde, že ten potenciál Znojma může být vysoký, pokud se opravdu podařilo udržet hráče, který si prošli tou AFL a prošli si tím coachingem Martina Kociána, tak rozhodně myslím, že ta kvalita tam se musí projevit, ale stejně jako ty, asi jsem trošku obezřetnější na pozici quarterbacka, kde uvidíme, jestli bude Bailey schopen se dostat na nějakou vyšší úroveň a nemáme zatím nějak úplně ty znalosti o tom, jak vlastně si bude víst v naší lize, takže to uvidíme. Bude to asi velký téma na začátku sezony, kdy uvidíme, kde si Znojmo bude stát. Tak, dalším týmem, co tady máme, tak je Brno Alligators. A to je trošku specifický teda v tom, že těch informací asi máme úplně nejmín, co se týká teďka v současné době, kdy vlastně Brno ještě nemá žádnou soupisku vytvořenou, takže vlastně ani nevíme, kdo je součástí. Jediný, co v podstatě víme, v podstatě s jistotou je, že David Kilian nebude součástí týmu, což bude obrovský oslabení, ale momentálně vlastně ani nevíme, kdo bude quarterbackem, jak ten tým bude vypadat, jestli se znova, jestli půjdou tou cestou zahraničního quarterbacka nebo vytáhnou někoho z českých hráčů, takže tam je to taková velká neznámá. Možná nevím, jestli ty tím, že máš nějaké vazby na Brno, tak jestli nemáš lepší informace než já. Nemám lepší informace než ty a asi kdybych je měl, tak bych je tady takhle nepropálil, ale každopádně Brno Alligators je prostě tým s dlouhodobou tradicí, taky je to vlastně nejstarší účastník, jestli se nepletu vůbec za sebou jdoucích ročníků, takže já věřím tomu, že Alligators zase poskládají dobrý tým. Doufám a věřím v to, že si přivedou zase amerického quarterbacka, protože bylo vidět, že Noah Šuškevič hodně pozvedl celé výkony Alligators, ono prostě bez quarterbacka se tenhle sport hrát nedá. A ačkoliv Tomáš Fortelný byl, nebo je pořád velmi dobrým, nebo na české poměry dobrým quarterbackem, to bych určitě nechtěl hodnotit, ale hold věk není jenom číslo a nejde to zastavit a samozřejmě s nějakými rodinnými povinnostmi a pracovními povinnostmi se to všechno, čím jste starší, tak si dokážu představit, že se to mnohem hůř kloubí a tím pádem prostě nemůžete hrát do 100 let, ačkoliv někteří hráči i v české lize by mě teď rozhodně oponovali, ale je to pochopitelné, že tohle se nedá zastavit a tím pádem si myslím, že pro Brno je ta cesta právě amerického importa. Takže já doufám, že někoho přivedou. Absence Davida Kiliána pochopitelně bude výrazným problémem. No a bude to pro Brno další zkouška ohněm, protože přijdou možná o svého jednoho z nejdůležitějších
hráčů. Jak jsi říkal, nemáme tu soupisku, nevíme, takže bude zajímavé sledovat, jak na to, jestli nastoupí do sezóny třeba Honza Nestor, což je dlouholetý linebacker, který hraje perfektně a myslím si, že taky drží tu obranu Alligators pokupě a bylo vždycky vidět, když do nějakého zápasu nenastoupil, tak jak se proměnila celá obrana Alligators. Ale další a další, určitě bych nerad nikoho zapomněl, takže to tady nebudu všechno vyjmenovávat. Ten tým má prostě dlouholetou tradici a hráči už jsou tam spoustu sezon, takže já doufám, že to zase nějakým způsobem budou schopni postavit a že se Alligators zase budou pyšnit výkony, které jim náleží. No a jak jsem říkal, určitě od čeho se odrazit a ta loňská sezóna byla pro ně podle mě dost úspěšná. Souhlasím, no. Jo, bude to stejně jako u Znojma taková velká neznámá, takže dokud ty zápasy opravdu první nebudeme mít za sebou, tak to bude jenom takový velký typování, ale ta historie samozřejmě za Alligators je obrovská, takže uvidíme, jak se s tím poperou v letošní sezóně. Poslední tým, který tady máme, tak jsou Blades, který vlastně do týmu přivedli novýho headcoache, což je Lonnie Hersey, který byl headcoachem Ostravy Steelers, myslím, že 2 roky zpátky, pokud se nepletu. A zároveň mají nového quarterbacka, který bude Thomas Gutierrez. A loňská sezona se určitě Blades nepovedla, takže já očekávám, že budou chtít to dramaticky změnit. Jak ty vidíš Blades, myslíš si, že je tam nějaká šance k tomu, aby ty letošní výsledky byly lepší než loni? Blades jsou pro mě hodně nečitelný tým a já jsem minulou sezónu, když jsme se o tom spolu bavili a i s ostatními, tak jsem říkal, že Blades jsou pro mě takový černý kůň, že by je mohli překvapit. No to se teda úplně nepotvrdilo, ta sezóna se jim v podstatě vůbec nepovedla, to asi můžeme takhle říct. A bude to zajímavé sledovat určitě, jestli změna trenéra a příchod nového quarterbacka importa, protože i v loňské sezóně měli amerického quarterbacka, jestli jim to nějakým způsobem pomůže. Konkurence je vysoká, to si řekněme na rovinu, všechny týmy, o kterých jsme mluvili, mají jen ty nejvyšší ambice, takže i Blades budou mít co dělat a mají před sebou spoustu práce. Já upřímně ani vůbec netuším, jestli Thomas Gutierrez už se prezentoval někde v Evropě, nebo jestli to je jeho první sezóna mimo Spojené státy. Je to ročník 99, takže poměrně mladý quarterback. Bude to určitě zase další velká neznámá, už se budeme jenom opakovat. Bude to hodně záviset na tom, jakým způsobem si právě sedne coaching, jakým způsobem si sedne americký quarterback. Ten tým má dobrý základ, jsou tam zase hráči, kteří už mají spoustu zkušeností, reprezentanti, jako třeba, když se tady podívám na tu soupisku, tak Honza Pittner, skvělý defenzivní back, Jakub Immer, reprezentační running back, takže ten tým má určitě od čeho se odrazit, ale potřebují si ty důležité složky sednout a potřebuje, aby fungoval coaching, aby fungoval quarterback a potom určitě se dá vymýšlet spousta dalších věcí. Blades budou mít určitě zase co dokazovat. Taky je to takový tým, který má tradici v Ústí, má podporu v regionu, je tam docela o nich vidět, moc se mi líbí, jakým způsobem fungujou, takže budu jim určitě zase fandit a jsem zvědav, jakými výkony se budou prezentovat. Za mě u Blade jsou klíčové dvě věci. Jedna je šířka kádru, kde si myslím, že stejně jako u Nitry to byl loni velký problém a pokud tohle nevyřeší, tak to prostě bude každou sezónu problém. Prostě jít do zápasu s 20 hráčema nebo i míň a hrát v oba směry, tak to prostě pokud ta liga má mít nějakou úroveň, tak se to vždycky musí tohleto projevit. Jako nejde hrát prostě v oba směry, hrát ještě special týmy a brát to, že ten tým by měl být konkurenceschopný, takže to by naopak bylo spíš smutná vizitka celý té ligy, takže tak jak loni se potom trápili na počtech, tak tohle si myslím, že je faktor číslo 1. Faktor číslo 2 u mě je určitě quarterback, protože tam to všechno začíná. Co mě trošku znervozňuje z pohledu fanouška Blades, tak je výška a váha
Tomase Gutiérreze, kdy quarterback se 175 cm a 75 kg, nebo aspoň tak to má nahlášený ve svém profilu, tak to u mě úplně nevzbuzuje úplně optimismus, nicméně může se projevit, že je nějak úplně jako velmi specificky laděným quarterbackem a že jeho dominance spočívá v něčím jiným, než je ve výšce a váze, takže na to jsem velmi zvědav, jakým způsobem se tento quarterback bude prezentovat, jakou hrou se bude prezentovat. A jak jsem říkal, to nejdůležitější asi ta šířka kádru a zdraví hráčů u Blades, tak, aby vlastně tohle to nebylo faktorem. Pokud si tohle sedne, pokud quarterback bude schopen hrát na nějaký úrovni, tak si myslím, že Blades můžou ten výsledek mít dramaticky odlišnej než od té loňské sezony, která se nepovedla. No tak, on takový Bryce Young taky nemá o moc zásadnější parametry a jaký to je quarterback a s velkou pravděpodobností půjde v první polovině prvního kola NFL, takže toho bych se zas tak nebál. OK, tak uvidíme. Super, projeli jsme všechny týmy Snapbacks ligy. Já jsem sliboval, že tě zdržím zhruba na 20 minut. Myslím si, že jsme to přesáhli asi tak čtyřnásobně, takže ještě jednou díky za to, že jsi udělal čas. Samozřejmě se uvidíme na hřištích a ještě jednou díky. Já děkuju za pozvání a jsem moc rád, že se zase povedlo takhle skvěle zorganizovat soutěž. Myslím si, že Česká asociace amerického fotbalu pracuje perfektně. Ty se samozřejmě tady nepochválíš ze své pozice, ale já tady zvnějšku to říct můžu, protože to, jakým způsobem je ta liga organizovaná, na to, že je to pořád amatérský sport, je opravdu něco neuvěřitelného a já i vím, že se spousty rozhovorů třeba s americkýma importama, se kterýma jsem se bavil z různých týmů, tak vždycky koukají na to, jakým způsobem se tady ta soutěž organizuje a jakou to má úroveň a že máme televizní přenosy a oficiální tiskové konference a tak dále. A na to všechno se můžete zase těšit. A já myslím, že to bude zase skvělý rok pro americký fotbal v České republice. Navíc máme tady i slovenské kolegy, takže ta liga má trošku přeshraniční přesah a bude to úžasná paráda, takže určitě choďte na zápasy, sledujte zápasy, kde můžete a určitě podporujte svůj oblíbený tým v regionu, protože ty týmy to potřebují a ty týmy potřebují natáhnout diváky a fanoušky, kteří je budou podporovat nejenom svými penězi, což je taky určitě důležité, takže kupujte si vstupenky, nekoukejte přes plot, ale samozřejmě i svým fanděním. Tak jo, díky moc za shrnutí a měj se, čau čau. Čau čau. Tak to byl Ondra Horák z portálu NFL.cz a z komentátorské sestavy O2 TV Sport. Letošní sezona se blíží, 1. dubna odstartuje základní část a semifinálové zápasy budou na programu 1. červencový víkend. Fanoušci Snapbacks ligy se opět mohou těšit na přímé přenosy na stanici Premier Sport 2 a také na magazíny Touchdown a Kaurovan. Chybět nebude ani typovačka Pikem a další soutěže o ceny našich partnerů, jako je anketa Hráčkola. To je z dnešního podcastu vše, děkuji za pozornost a americkému fotbalu zdar.